Jako bod číslo 19 na dnešní schůzi Poslanecké sněmovny navrhuji bod s názvem V České republice roste podíl kriminality páchané cizinci. V České republice roste podíl kriminality páchané cizinci. A ještě dodám k názvu, nejvíce mezi nimi páchají Ukrajinci. A dodám, že u Ukrajinců rekordně kriminalita stoupla. Podle zprávy o situaci v oblasti migrace a integrace cizinců na území České republiky v roce 2023, kterou vydalo Ministerstvo vnitra, u nás bylo v loňském roce trestně stíháno 78 969 fyzických osob, z toho 9 345 cizinců. Podíl cizinců na celkovém počtu trestně stíhaných osob je 11,7%. V roce 2023 byl evidován vůbec nejvyšší počet trestně stíhaných cizinců od roku 2011. V průběhu roku 2023 bylo v České republice pravomocně odsouzeno celkem 6392 cizinců, což je meziročně o 16,5% více. Podíl cizinců na celkovém počtu osob odsouzených v České republice dosáhl hodnoty 12,5%, což je vůbec nejvyšší zaznamenaný podíl v historii samostatné České republiky. Takže vy prokazatelně jste i z hlediska bezpečnosti v České republice nejhorší vládou v historii České republiky. Nejhorší. Takže co vy jste tady způsobili je, že podíl cizinců na celkovém počtu odsouzených osob v České republice dosáhl v loni za vaší vlády vůbec nejvyššího podílu v historii samostatné České republiky. Logicky s tím samozřejmě i podíl nevinných českých obětí, které tady vůbec nemuseli být, kdybyste tady nedělali tuhletu migrační politiku. Nejvyšší nominální i procentuální nárůst ohledně pachatelů trestných činů byl zaznamenán u státních příslušníků Ukrajiny. Meziroční nárůst zde činí 46%. Plnou odpovědnost nese Fialova vládní pětikoalice. Plnou odpovědnost i za ty nevinný český oběti, který vůbec nemuseli být. Kdyby vy sem tohleto množství neřízeně a nekontrolovaně tohleto množství imigrantů nenatahali. Značně roste i objem migrace do České republiky. V roce 2023 bylo na zastupitelských úřadech České republiky přijato celkem 170 821 žádostí o víza a pobytové tituly. Jedná se o meziroční nárůst o 12%. Uvedená statistická data svědčí o tom, že rostoucí objem migrace, včetně té tzv. Pracovní, sebou nese i nárůst negativních sociálně patologických jevů, nárůst kriminality a další bezpečnostní rizika. To všechno je kvůli vaší vládě. Hnutí SPD dlouhodobě požaduje v oblasti migrační, azylové a cizinecké politiky permanentní kontrolu českých státních hranic, možnost rychlého vyhošťování cizinců v případě spáchání trestného činu do země původu a důsledné trvání na uplatňování naší vnitrostátní azylové politiky, nikoliv její podřizování migračnímu paktu EU. Tady bych ještě dodal, protože já když tohle to říkám v televizi, tak vždycky je tam někdo z vládní pětikoalice, nebo často, a snaží se lhát ty exponenti vládní pětikoalice. A nebo to někde vždycky někdo píše, ti z těch podporovatelů nebo z těch exponentů vládní koalice. Že Okamura chce ploty na hranicích. To jsem nikdy neřekl. Nelžete zase, přestaňte lhát. Já jsem říkal, my říkáme, permanentní kontrolu českých státních hranic. Teďka je to jako cedník. Teďka jsou ty záchyty ve vnitrozemí. Zeptejte se občanů u československých hranic. Co se tam děje? Co je tam poházený po lesech všechno? Takže my chceme, aby byla kontrola lidí, co vstupují na území České republiky, cizinců. Což dnes není.
Takže o to jde a nejedná se o žádné uzavírání České republiky. Kontrolu na svých hranicích má i Německo, jestli jste si nevšimli. Kdo jedete z Prahy do Drážďan, tak je tam kontrola na silnici, je tam namátková kontrola německé policie. Tak co tady lžete někteří, tady z vládní koalice, že SPD chce uzavírat hranice, že chce ploty na hranicích. To jsou tak účelový lži týhletý vaší vlády, že to snad není možný. Už jsem to slyšel totiž vícekrát. Vždycky lež si vycucáte z prstu. Kontroly se zaváděly na dokonce německo-italských hranicích, německo-rakouských hranicích. A není to žádný ploty, není to žádný uzavření. Prostě si ty země už kontrolují, kdo vstupuje na jejich území. Takže to je přesně to, co my požadujeme, aby byla kontrola lidí, kteří vstupují k nám. A určitě většina občanů nemá problém s tím, když tak vystrčí z okna občanku a jet dál. Nebo projet namátkou kontrolou, buď je zastaví ta policie, nebo ne. Na to už jsou mechanismy, jak se vytipují samozřejmě riziková auta a rizikové pohyby. Ne, co to tady předvádíte vy. Takže to byl bod 19, který navrhuji na schůzi Poslanecké sněmovny. Děkuju za pozornost.